V pořadu Na zdraví vám často představujeme různé kosmetické a zkrášlovací salony, ale vždycky mají tu zajímavost, že nabízejí nejenom zkrášlovací a kosmetické procedury, ale taky nabízejí něco pro zdraví. Jsme teď v salonu Beija Flor, vedle mě sedí majitelka Dana Šoleová a Beija Flor nabízí několik zdravotních procedur, které si představíme, které jsou velmi zajímavé a které ovšem zdaleka nejsou jenom pro dámy, protože my se tady dnes potkáme s několika klienty a možná většina z nich budou muži. Ano, budou tady dneska muži. A proč se vlastně jmenuje salon Beija Flor? Co to znamená? Beija Flor je v překladu kolibřík z portugalštiny a vlastně jsem sledovala v Brazílii kolibříka. Nádherný pták, souznění krásy a přírody. Nemám ráda invazní metody. Takový symbol toho kolibříka. Jednou z pravidelných klientek Beija Floru je první solistka opery a baletu Národního divadla Nikola Márová. Dobrý den, Nikolo. Dobrý den. Vy chodíte na tuhle 4 proceduru, kde se o vás budou 4 včeličky starat najednou často? No já sem chodím asi tak půl roku a přiznám se, že jednou měsíčně zaběhnu. Děláte radost. A proč si to nenecháte udělat tak jako postupně, že byste si to užila 4x? Víc. Já bych ráda možná i, abych si toho užila víc, ale bohužel času mám tak málo v divadle, ještě mám miminko, takže bych na to opravdu čas nenašla, takže je to takový šetřič času pro mě. Tak a my teď máme díky velkorysosti naší celebrity tu šanci, že uvidíme Nikolu před a po téhle proceduře. Jak je to s těmi zdravotními procedurami? Dneska jako jsem přišel pan Štípa a paní Márová, to je prima balerína, protože ty zatěžují nejvíc klouby, záda. A tady máme takovou relaxační vanu, detoxikační, která právě tyto problémy odstraňuje, pomáhá zvyšovat výkonnost. Sašo, proč byste si vybral ze všech procedur právě tuhle vanu? No, ta vana už vlastně působí celkově na tělo, protože ležím v ní celý a... Co to s vámi dělá? Co se děje uvnitř? Je tady příjemné teplo a ze zhora působí infračervené světlo, které blahodárně působí, v podstatě prohřívá vnitřnosti a svaly, které v podstatě tou práci mám hodně stuhlý. A je to úžasná relaxace, v podstatě tady se člověk nenamáhá. Je to taková sauna, jelikož v sauně nevydržím dlouho sedět, třeba nevím, 10 minut a už jsem na omdlení, tady vydržím půl hodiny a je to strašně příjemné. Co ta vana všechno umí? Tak ta vana vlastně, co si dovedete představit jednotlivé procedury od doby Říma na vlastně relaxaci, ona obsahuje v 30 minutách všechny tyto procedury. To znamená, řeknu příklad, parní lázeň s aromaterapií spolu s infrasvětlem, vibrační deskou, chromoterapii, to je léčba světlem, relaxační 3D hudbou zabudovanou. Takže potom jsou tam vyšší sprchy na závěr, jako třešnička, to se většinou klientům velmi líbí. Máme tady nejnovější kosmetický přístroj, kterým vám po jedné proceduře odstraníme třeba druhou bradu. Opravdu je o 1,5. Vážně? Ano. No to, kdybych věděla, tak si stanu hned vaším figurantem. Michale, vy přece celé dny tancujete, posilujete, cvičíte. Proč chodíte tady na tuhle zpevňující proceduru? Tak ono to posilování je trošku něco jiného. V tom tancování zapínáte úplně jiné svaly a tady za prvý mám takový relax a vypnu i vlastně jakoby hlavou, takže tady vlastně... Ten přístroj pracuje za vás. Přesně tak. Tady si vlastně jenom lehnu. Samozřejmě tady u tohohle ultraslimu to trošku začátku bolí. Takže člověk, než si na chvilku na to zvykne, tak to chvilku trvá, ale ta procedura trvá asi 45 minut, takže ono jakoby po těch 5 minutách už je to v pohodě. Přijde klient a jak ty přístroje znám, tak já to řeším individuálně. Takže já mu třeba z každého přístroje podle toho typu, co on potřebuje. Takže mu vlastně dám ochutnat z každého přístroje, aby jsme dosáhli co nejlepšího výsledku. Zrelaxované nohy první solistky
baletu Národního divadla Nikoly Márové, která tu prožila hodinu a půl báječné relaxace a péče. Nikolo, proč jste si vybrala pro takovouhle relaxaci právě Beija Flor? No, v našem povolání je samozřejmě zdraví na prvním místě, ale i krása. Takže jsem hledala salon, kde by se mi líbilo, kde bych byla spokojená. A už sem chodím půl roku a tak jednou měsíčně sem opravdu zavítám a holky jsou moc šikovný, takže doporučuji všem. Dano, máte nějaký cíl, ke kterému směřujete? Ano, máme, aby klienti odcházeli ještě o trochu víc spokojenější, než si představovali s výsledkem. A potom, aby měla víc takových klientů, který euforie se s vámi rozloučí, obejmou vás a místo pusy na tvář vám dají pusu na pusu. To je ale moc hezký. Tak já vám přeju hodně spokojených a vyzdravených klientek i klientů. No a vás, milí diváci, zvu, když pojedete přes Kbely, tak se stavte v Beija Floru.